Ahoj, tady Andry. A tak mi přišlo dneska po dlouhý době natočit kartopád. Nebo Tioraven, chcete-li. Nebo prostě karetní vhled do nadcházejícího týdne. Já se tady dívám do kalendáře, takže od 1. července do 7. července s tím, že to bude i jako nadčasový výklad. Tak se na to můžeme spolu tak nějak podívat. Jenom se ladím na to, o co vlastně jako mi jde. Že samotného mě zajímá jaký energie mě budou ovlivňovat ten nadcházející týden. Jak se propojí s tou mojí realitou. Na co si mám dát případně pozor. Tak možná je to takový vlastně, jako kdyby pokus o to srovnat si trošičku tu střelku svýho kompasu, abych tím, co přijde, prostě prošel elegantně. Ať je tam skrytý cokoliv. Tak. Úplně mi tady do ruky pruží jedna karta z tarotu pana Rohlíčka. A vychází tady královna holí. Tak si tady dáme královnu holí. A já si zapálím, protože mi chcípla cigareta. Mně tam chodí u té královny holí něco jako... Chci-li projít elegantně tím příštím týdnem, potřebuju nabudit v sobě erotický síly. A teď je nechápejte špatně. Je to o určitý uvolněnosti, že vlastně vstupuju uvolněně do toho týdne. Že si tam nedělám zbytečný starosti. Ano, chci mít jako tu situaci pod kontrolou, tak nějak, jakoby ji spíš organizovat, možná zpovzdálí, ale taky se nebát jako vstát a udělat, když je něco potřeba. Ale postarám se o to, abych měl na sobě co mít mám, abych se v tom cítil dobře. A ta uvolněnost je jako uvolněnost z nějakého vnitřního sevření. Je to okouzlující energie, která druhýho vtáhne skrz nějaký smích, radost, bezstarostnost, se mi chce říct. A zároveň mám touhu udělat něco smysluplného. A i kdyby to mělo být upíct chleba, i kdyby to mělo být, že udělám svou práci, jak nejlíp prostě umím. Nic složitýho mi chodí. A taky se nemusím bát, protože ten, kdo mě má rád, tak i ten připálený chleba sní jako. Takže i ta uvolněnost z toho, jako oproštěnost od toho výsledku, jako je jedno, jak to dopadne. Udělám, co nejlíp můžu. Hold, jsem připálil kurku. Další karta, která se mi přímo k tomu váže, je karta krásy. Pojďme si ji sem dát. Chodí mi, že to má přímý vztah k té královně holí.
je potřeba akceptovat svoji božskou krásu, svoji božské tělo, přijmout ho a tím se jako odpoutat od odsuzování a posuzování okolí, jakože jo, můžu se pohybovat mezi lidma, který mě budou odsuzovat za to, jak vypadám, za to, jak se projevuju taky. Ale moje energie je dostatečně silná na to, aby to přijala tak, jak to je. I ty druhý. I s těma jejich odsudkama. A možný je, že ta moje energie vlastně jako rozpustí tenhle ten pohled. Dobrý. Co tu máme dál? Beviela. Posakát mách Avalonša, Beviel, Avalonša. Pojďme se na ní podívat. Beviel. Tohle to aplikuju i ve složitý situaci. Skutečná změna nastává uvnitř tebe a lidé kolem tebe to cítí, což je to, co říkají vlastně ty první dvě karty. Složitá situace, složitá cesta, složitá... Složitá cesta je tím největším darem. To znamená, že nemusím ani vědět, jestli to všechno dává nějaký smysl, to, jakou cestou jdu. Proč zrovna tady jsem, kde jsem a dělám to, co dělám. Čas úkoly. Tam mi říká, dej věcem čas. Věnuj se svým úkolům. A nezapomeň, že máš svoje sny. Který nemusím teď hned realizovat, ale můžu je prostě mít. A chodí mi... Že jo, že jsem na složitý cestě životem. Jsem. A můžu mít málo energie, můžu. A můžu občas zapomenout na svoje sny, můžu. A taky si na ně můžu občas vzpomenout a můžu je oživit. Taky nad nima nemusím moc přemýšlet, můžu taky o nich prostě jenom vědět a když přijde situace, tak jednat, když na to přijde. OK. Spadlých andělů. Finningen. Dáme si ho sem. To spojení s anděly tam jako má. A stejně jako Beviel, který hovoří o tom, že člověk je hluboce tvůrčí, tak i ten Finningen je vlastně hluboce tvůrčí. Maluje třeba. Nebo může fotit, nebo může psát. A všechno to vyvírá z jeho pravý podstaty. Z jeho instinktů. I on jde za svými sny. A možná za ně někdy platí zbytečně vysokou cenu. Ale ten Beviel, který ho předcházel, to vlastně relativizuje. Finningen se nemusí teď starat o to, aby naplnil svoji cestu. Jestli se má naplnit, naplní se i bez jeho přičinění. Prostě dělej to, co chceš dělat, co tě baví, co tě naplňuje. A je... Nevím, proč mě tentokrát tahne jeho velká zamlklá pusa. Něco jako, že má hodně co říct, ale mlčí. Pozoruje. Nemá nějak doširoka otevřený oči. Prostě jenom vnímá to, co je. Filtruje to skrz svoje zkušenosti, svoje poznání. I u Beviela vlastně máme to poznání a nějakou moudrost. Ale jenom pozoruje. Pozoruje. Nesoudí.
nedělá předčasný závěry. No. Nedělá předčasný závěry. Osmnáctka mi říká, že něco jako, že 18. může něco vyvrcholit. Nebo může přijít nějaká zpráva. Nebo nějaká informace prostě. K tomu, o čem tady hovoříme. Možná, že 18. bude teprve ten správný čas něco říct. Ale ne dřív. Víra. Pojďme, jestli sem dá, takhle víra. Chodí mi posílit víru v to, co mě přesahuje. Potřebuji vědět, že věřím v něco. I kdyby to měla být víra ve šťastný konec. Že to dopadne všechno tak, jak má. Hodně mi to teď připomnělo příběh matky, která se mě zprostředkovaně obrátila. A informace potom byla, že ta modlitba nefungovala. Modlitba funguje vždy, pokud je tvoje víra silná. Pokud ty v něco věříš. Pokud to byla berlička, tak se jenom ukázalo, že to byla berlička. Takže je možný, že se nám ukáže, rozkryje, co byly naše berle a co byla naše skutečná víra. Nebo jak kvalitní ta naše vnitřní víra byla. Tak a poslední karta. Babička Kumi Sukushiro. Pojďme se jim dát. Tak. Kdo naučí děti, že had se může změnit v draka? Na hlavě mu vyrostou rohy a rozezní ohromující zvuk na zemi. V budoucnu se objeví a pomůže jim v jejich jádro probudit sílu, odvahu a přerůst tak svá vlastní očekávání a nároky na sebe samé. Ta karta, která přichází v závěru, mi jednoduše říká, babička dodává těm vnoučatům víru. Ukazuje jim nějakou cestu. Je to nějaký světlo. To za prvý. A za druhý, tak jak karty hovořily v průběhu dnešního pořadu, tak se vlastně ukazuje, že mě teď má jít o moji uvolněnost, moji odpoutanost, moje neposuzování, připuštění toho, že moje situace je složitá, zároveň si v sobě udržovat oheň tvůrčí síly, být schopný nějakým způsobem pozorovat, posilovat svoji víru v něco, třeba v ten dobrý konec. A ta odvaha, ta víra mě pomůže dostat se tam, kam potřebuju, bez ohledu na to, že bych to měl vymyšlený. To znamená, já to nemusím mít vůbec vymyšlený, ten svůj plán. To, že přerostu svoje vlastní očekávání, to, že přečím nějaké svoje nároky sám na sebe, to se děje mimochodem. To se děje skrz jednotlivý kroky, který dělám. Takže teď nejde o nic víc, než udělat další krok. Tečka. A takhle to tu nechám. A uvidím sám, co bude příště. Zkusím udělat zase na další týden, pokud mi vyzbyde čas a chuť. A cítím, že teď potřebuji ty karty takhle občas vyložit. A pokud to pomůže někomu z vás, tak super. Mějte se pěkně. Pa.